Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska točím teda takhle jakože večer a dala jsem si sem takhle normální lampičku a myslím, že jako dobrý. To světlo vypadá fakt jako skvěle. Takže snad dobrý, i to prostředí se mi docela líbí. Tak dneska si usadím tady v mém pohodlném křesílku. No a dneska bych vám chtěla ukázat, co jsem dostala k narozeninám. Úplně úžasný dárečky, mám z nich obrovskou radost a takže všem moc děkuju. A můžeme jít teda na to? Takže od Toma jsem dostala, on mě napínal, jako co to bude. Že furt jako, tak se jako nenápadně se mě ptala, jakou barvu bych jako chtěla, jako kombinace, já nevím, modrá, fialová, nebo tam je třeba prý růžová, černá, a já jako fakt nevěděla, co může být takhle barvený, říkám jsem, mě napadá jako jenom ten gold teaser, ne? A ne, to není ono, to není ono, je to něco z kosmetiky, tak mě to tak jako zakomufloval, jo, a mám ten gold teaser, já mám tam ten, tady ten cestovní, že on se mi jakože, on už je takový, fuj ty vlasy v tom, on už je jako, jakož mám dlouho, tak už je takový zvohýbaný a ani se blbě drží, protože je takový menší prostě, tak mi furt padá z ruk, ale jako je dobrý, jo, ale chtěla jsem třeba i nějaký větší a já jsem pak říkala, že Tomovi, že ta barevná kombinace, že bych klidně chtěla jako úplně obyčejnou černou, říkala, ne, to bude hnusný, ne, že mi chce dát něco hezčího, ale nakonec ten černý je úplně nádherný, mně se hrozně líbí, prostě takový matnej, tady je zase lesklej, hrozně pěkně se to drží a čiši se s tím ještě líp, protože jak to mám větší tu plochu, tak to líp rozčiše, prostě ještě méně to tahá, jak to mám zase nový, tak ty štětinky ještě nejsou vohlý a úplně skvěle se s ním češe teda, takže zatím jsem naprosto spokojená a tomu bych moc děkuju, protože mi udělal fakt strašnou radost a ten černý se mi fakt hrozně líbí a vypadá. Dál jsem od něj dostala tady tenhle ten olejček od Garnier Fructis, je to z té řady, nevím, jakou, prostě taková ta damage řada, takže z té je to proti teplu, je to na vyživení konečku, je to na lepší rozčesávání, úplně božsky to voní. Vlastně jsou potom krásně lesklý, ne nějak extra přemaštěný, pokud tam toho nedáte vyloženě moc, jo, ale prostě fakt ty vlasy jsou s tím hrozně pěkný, lesklý, vypadají zdravě a jako zatím jsem s tím moc spokojená. Má to takovou pumpičku, není to spray, je to prostě vyloženě takový ten olejček, co si mačknete prostě do ruky, rozotřete a dáte do konečku. Já jsem to i ráno dávala takhle do konečku, ale už to mám takový nějaký, protože já už jsem si to měla umýt někdy. Před včerejškem a pořád jako dobrý to mám v culíku, no se fakt nechtělo, takže z toho mám taky hroznou radost, jsem to chtěla vyzkoušet. Dál od jeho mámy jsem dostala takovouhle božskou řasenku od Miss Sporty, má úplně božský štěteček, já jsem nikdy neměla takový extrémně úzký, ale s tímhle se tak skvěle pracuje. On je takhle uzoučkej, ale fakt ty řasy krásně rozčeše, dostane se kamkoliv, protože tady ten předek je úplně krásně tenoučkej. Není to takový ten silikonový štětiček, je to takový ten klasický štětinový. Takže se s ním úplně skvěle pracuje i na spodní řasy, i na horní. Krásně oddělí, natočí. Prostě jsem s ní teďka úplně nadšená. A já jsem se tady neviděla, jakože by ju tam měli. Ona to byla, já jsem dostala jakože v sadě. Ještě s jednou voňavkou, kterou vám teďka ukážu. Takže nevím, jestli se prodává samostatně, což bych byla jako docela ráda, protože je vážně skvělá. A určitě bych do ní šla znova. K tomu byla teda ještě takováhle voňavka. Tam bohužel teda nesedla vůní, protože já tady ty, ono to voní, ono to voní po růžích a to já teda zase jako úplně moc nemusím. Což mě hrozně mrzí, protože jsem strašně chtěla, aby mi to vonilo, ale prostě jo, nemůžete se všem trefit prostě do vůně, jo, do vkusu, ale nějak určitě využiju, třeba na leto jí přijdu na chuť, uvidím, třeba si na ně zvyknu, ale
Já vyloženě tady ty růžový vůně moc jako nemusím, no. Což mě mrzí hrozně. No. A dala jsem dostat takový krásný hrníček, ten si vezmu hned do práce. Se mi fakt hrozně líbí, vevnitř je takový červený a má na sobě fakt takový pěkný vzory. Takže ten bude do práce super a konečně tam budu mít i vlastní hrníček a nebudu tam muset čorovat tam ty erární. Ten je krásný. Ale jakož to máma sleduje moje videa, jakož ví, že mi voní tady ten kávový sprchový gel, tak mi kopla do zásoby, takže to mám taky moc radost, protože to mi vážně krásně voní. Mně přijde, že tu pokožku hrozně jako hydratuje, že není takový ten vysušující, že fakt máte dobrý pocit z toho, že ta pokožka je taková hebká, krásně provoněná a voní to, jo. Strašně dobře se s tím jako umývá, jo. Je to hrozně příjemný, takže tohle doporučuji, určitě vyzkoušejte. A pak tam ještě voní takovýhle krásný naušničky. Ty jsou takový, jakože kuličky, takový poskládaný, já nevím, jak to mám vysvětlit. Prostě vidíte, takový stříbrný a jsou strašně krásný, já přičím, až se vezmu. No a mamka, ona mi konečně vybrá prej. No tak když už jsi teda tak jako fakt dospělá, už jsi dítě 21, tak už by to chtělo nějaký to pyžamo vyměnit, ty medvídky už dát stranou, protože já jako ráda hrozně tady ty infantilní pyžama, prostě s medvídkama, králičkama, a takovýma prostě věcma, tak už prej, ať jako vypadám trošku jako ženská. Tak mi koupila takový to krásný pyžamo, úplně nádherný, tohle je vršek, takhle to musela mi to tady teda spojit, jakož já jako tam nemám moc co dát, jo. Takže mi to tady musela jako trošku sešít, protože by mě z toho všecko vypadlo. A to by nebylo úplně jako příjemný, bych se ráno zbudila všechno, jako. No, takže takhle vypadá ten vršek, má to takový vzor, nějaký kytky to jsou, kytičky, a spodek je takový tříčtvrteční a konečně, že mi bude jako, nebude to na mě vždycky, vždycky já mám hrozně takový, vždycky, mám hrozně ráda takový ty velký pyžama s nějakými králíkama, medvídkama, pejskama a takový, takže teď mám konečně zjistila, a tady tu mám takovou mašličku a takhle nářasený je to tady dole, fakt krásný, dneska si ho určitě vezmu, kdybych si ho taky mohla prvně vyprat, že jo. Jde mi to uschnout. Musí. Takže takovýhle krásný pyžamko, z toho mám fakt hroznou radost. No a jako poslední věc tu mám, co jsem si teda vybrala sama, protože jsem po ní už dlouho jako toužila. Měla jsem si ji jako plánovala koupit sama, ale nakonec jsem jako řekla, že mi ji teda koupí k narozeninám. A je to tady tahleta žehlička od Babyliss. Je to 25 mm šířka, průměr. A já mám z ní úplně obrovskou radost, protože ta moje kulmáta od Remington? Není, nevím. Možná je to Remington a to je úplně příšerná. To mám prostě takovou tu hnusnou kovovou část. Trhá to vlasy, nahřívá se to asi 20 minut, je to úplně příšerný. Nemůžu si tam nastavit teplotu, takže já nevím, jestli si ty vlasy pálím nebo ne, ale to úplně něco příšerného. A tady tam má prostě takovej úplně skvělý povrch vlasy. Takovej skvělý povrch, po kterým ty vlasy hrozně dobře kloužou. Netrhá je to a je to rychle natočený, prostě tady ty klips, prostě já to vždycky točím takhle, když to tam dám, tak natočím. Jo, a mám to prostě natočený a dobře se to vlastně, netrhá to vlasy, nezachytává se to, jo, já tak pár vlasů jako v tom mám, jo, ale tak to je jasný, že v tom něco zůstane. A dá se to nastavit teploty až do 200 stupňů, já to používám tak na 170 a zatím se z ní úplně nadšená, používám teďka každý den. Dokonce i do toho culíku jsem se to tak jako dneska přidala trochu vlny, už to spadlo, že pršelo trošku ráno ještě. Jsem z ní fakt úplně maximálně nadšená, takže jestli chcete vidět nějaký tutoriál nebo takovou aktuální vlasovou rutinu, co já teďka ráno vždycky jako dělám, a právě to s ní i rychlý, takže všecko super. Takže tohle doporučuji zatím a udělám teda nějaký samostatný video o tom, jak si dělám teďka vlasy třeba, pokud chcete, tady s tou kulmou. Tak. A ještě teda taťka mi koupil gumy na leto, na auto, takže super. Protože já jsem teďka jako no, to mě ještě čeká zítra jako pořád nějaká hodně pořádná pálka za opravu auta, že tam bylo tak jako všecko úplně v háji,
takže se to musí všechno opravit, takže na to padla skoro celá výplata. Takže teďka jako nic moc, takže mi aspoň pomohl s těma gumama, což jsem fakt ráda. Tak a tohle je teda celý video, a doufám, že se vám líbilo. Není to, že bych se chtěla chlubit, ale prostě i o to, mě to třeba hrozně baví, co kdy třeba dostane na Vánoce, nebo takhle, nebo na narozeniny, nebo i co si koupí. Je to taková forma, jiná forma nákupu v podstatě, takže třeba to dá prostě tip, co si můžete koupit taky. Tak a tohle teda všechno, já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!